Ahoj, já jsem Petr Hudec a tohle je nová Xperia 1 Mark 5. Tak jiný telefon pro tak jinou cílovou skupinu zákazníků, že si možná zaslouží ale asi i úplně jinou recenzi. Ne, neutíkejte, pořád se o tomto telefonu dozvíte všechno, co potřebujete, od designu až po foťáky, ale možná je na čase si tak trošičku popovídat také o tom, pro koho nová Xperia určená je a pro koho také ne. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Značka Sony má za sebou opravdu dlouhá léta v mobilních telefonech. Nejdřív jako samostatný výrobce, poté ve spojení s Ericssonem, no a v novodobé historii zase zpět jako samostatná značka. Telefon, který teď držím v ruce, je už pátým přírůstkem v kategorii nejvyšších vlajek této novodobé historie. No a pokud má někdo tendenci se ohrazovat proti jeho ceně 34 000 korun, no a porovnávat ji třeba s S23 Ultra nebo iPhone 14 Pro, tak sice může, pochopitelně, ale pak to ovšem není podle Sony vůbec zákazník pro tento telefon. A to myslím ve vší počestnosti a naprostým respektem ke komukoliv. Xperia 1 je totiž úplně jiný telefon. Telefon, u kterého musíte být srozuměni s tím, co si kupujete. Musíte chytnout takový ten jeho vibe. A pokud jej začnete porovnávat s čímkoliv jiným, nebo mít od něj očekávání jako třeba i od jiných telefonů, pak už předem říkám, že z něj budete zklamaní. A Sony tohle moc dobře ví. A takový telefon konstruuje ale úplně naprosto záměrně. A že nová Xperia 1 Mark 5 není telefon pro masy? No není. Vždyť i na startu jsou jí kusy značně omezené. Sony se nebojí představit v květnu telefon a pak ji klidně 2 měsíce nedodat na trh. Sony nedělá žádné reklamy. Sony si svou malou komunitu fanoušků naopak zaváže tím, že jim každý rok nadělí svá prémiová náhlavní sluchátka jako dárek a vůbec jim nevadí, že si Xperia 1 každoročně koupí oproti jiným vlajkám opravdová hrstka lidí. A že se to někomu nelíbí? Stejně jako Vertu telefony nebo Ferrari nejsou pro každého, ani Xperia 1 Mark 5 není telefon pro každého. Vemte si už třeba onen netypický design. Klasický uživatel bude nad poměrem stran 21 k 9 možná ohrnovat nos a nebude chápat vůbec, proč tento poměr stran. Proč je tento telefon tak úzký a vysoký? Sice se na něm lépe píše jednou rukou, ale došáhnout jedním prstem někam nahoru je prostě téměř nemožné. Naopak fanoušek značky a entuziasta přesně ví proč. 21 k 9 je poměr stran, v jakém Sony Studios natáčí filmy do kin a vy si tak s tímto telefonem vychutnáte filmy přesně v takovém poměru stran a i rozlišení, v jakém to ten režisér filmu zamýšlel. A že na mobilním telefonu většinu času řešíte něco jiného, než zrovna koukání na filmy, je prostě Sony ale úplně jedno. Prostě se pohodlně usaďte a vžijte se do naší filozofie, jak si představujeme mobilní telefon. Žijte náš svět a jestli se vám to nelíbí, nemáme nic proti tomu, abyste si koupili telefon, ale úplně jiné značky. Takový trošičku Apple přístup, když ještě žil Steve Jobs. Design a celkový zážitek z telefonu se zde opravdu hodně snoubí s displejem a za mě tohle nejkrásnější telefon letošního roku. Hranaté vroubkované boky kovového rámu přichází ve stejný vroubkovaný design skejný zad. Na vrchní straně pak stále najdete zdísku na 3,5 mm jack a na té spodní naopak slot na SIM kartu a paměťovku v šuplíčku, který vytáhnete prostě bez potřeby špendlíku. A to jsou zase ty jemné detaily, o kterých mluvím. Jednak Sony si je moc dobře vědomé, že existuje spousta nadšenců do audia, kterým přinese jack na sluchátka. No a protože tento telefon i náhradou za kompaktní foťáky či kamerky, myslí na to, abyste se k paměťovce dostali i bez použití jehly, která není vždycky po ruce. A tohle všechno pořád platí i při kombinované certifikaci IP65/IP68. Abych se ale dostal k displeji. Běžný uživatel bude dost pravděpodobně ohrnovat nos nad větší bradou a čelem. A zase má pravdu. Na druhou stranu ale Sony ví proč. Chcete se dívat na nádherný film v HDR ve 4K ve formátu 21:9 a s ohyzdným průstřelem pro přední kamerku? No, nechcete. I proto je symetricky větší brada s čelem, kde kromě oné kamerky najdete dvojici stereorepráčků, které nemíří takhle do vašich dlaní, abyste slyšeli nějaké mumlání. Ne,
Oni míří přímo na vás a hrajou velmi dobře. Sice ne tak jako třeba na top benchmarku ROG Phone 7, ale pořád hrají velmi dobře. Už jsem naťuknul 4K-čkový rozlišení. Ano, tento displej má 4K a zase je to něco, co využijete primárně ve filmech. A rovnou vám řeknu, že displej je naprosto úžasný a momentálně se mu v této jedné jediné vlastnosti nevyrovná asi žádný aktuální u nás dostupný telefon. No jo, jenže zase se dostávám k tomu, že kolik času strávíte na telefonu sledováním filmu a děláním čehokoliv jiného? 4K je sice fajn ve filmech. 4K je fajn, že si můžete prohlédnout v opravdovém rozlišení to, co jste možná momentálně natočili ve speciálních aplikacích, ale pořád většinu času strávíme na telefonu děláním něčeho jiného. I když tedy oceňuji nádherný displej ve 4K, mnohem víc bych ocenil nižší rozlišení ve prospěch ještě lepší svítivosti na sluníčku. Na druhou stranu pořád klobouk dolů, že i při tak náročném displeji na spotřebu se ještě vylepšila výdrž 5000 baterky na téměř 6,5 až 7 hodin zapnutého displeje na jedno nabití. Asi možná vidíte, jak se ve mně vlastně perou dvě osoby, takový Jekyll a Hyde. Ten jeden se strašně snaží pochopit, jak to Sony mysleli a rád by následoval tento směr a ten druhý usilovně přemýšlí, jak to naruší jeho fungování a jak moc se bude muset telefonu nakonec přizpůsobit. Asi něco jako když si třeba koupíte elektromobil, protože vás k němu táhne ono přesvědčení. No ale současně bydlíte někde v paneláku na sídlišti a nejbližší dobíjecí stanice je prostě kilometr daleko. Hod musíte přemýšlet, co ze své pohodlnosti obětujete, abyste dosáhli toho, co chcete. No a obětovat musíte třeba delší podporu. Sony stále totiž nabízí ve svých vlajkách pouze 2 roky velkých aktualizací a 3 roky bezpečnostní záplat. Na druhou stranu moc inovací, na kterých by Sony extrémně pracovalo, nečekejte. Jde hodně o čistě androidové prostředí, jen s minimální nastavbou. Ovládací panel vypadá stejně, už několik let je v telefonu boční panel, který se tak lehce inovuje, ale to, co vás primárně zajímá, je se stejně nakonec děje uvnitř. Tím hlavním je procesor a jeho obrovské loňské problémy se zahříváním. Stačilo Xperia 1 Mark 4 chviličku trápit focením a rázem se telefon v loni tak rychle zahřál, že postupně začal odpojovat jednotlivé chytré funkce jako ostření na oko, nešlo natáčet v takových FPS a tak dále. Prostě něco, kvůli čemu jste si tento telefon kupovali. To už naštěstí letos nehrozí, protože Qualcomm vyměnil dílny Samsungu za TSMC a nový Snapdragon 8 Gen 2 je o poznání rychlejší a topí o dost méně. Nestane se vám tedy sice, že by se vypínaly jednotlivé funkce, no ale v případě zahřátí se zásadně omezí takt procesoru, aby se uchladil, což má za následek často celkem slušný pád snímkovací frekvence. Schválně se mrkněte na ten záběr, kdy jsem na IG Stories natočil jenom 10-sekundový krátký video večer při západu slunce, pak jsem je v prostředí Instagramu editoval, no a rázem vidíte, jak z plynulého videa je to, jak kdybych rychle vyměňoval diáky v promítačce. Nebo pouhý výběr 4 fotek na Twitter zahřál telefon citelně v dlani. A nebo vlastně i teď stačí takhle zapnutý a už cítím, jak mi hřeje v dlani. Vlastně vůbec by mi nevadilo, kdyby byl telefon o nějaký ten milimetr tlustší na úkor pořádné odpařovací komory. Přece jenom, když už jde o telefon, alfa foťák a Venice kameru v jednom, není pro mě extrémní tenkost a ultralehká váha nějak úplně tak zásadní věc. Pozitivní ale je každopádně, že zpomalení už se netýká ani vypínání funkcí kamer, ani snižování obnovací frekvence displeje. Jestli vás tedy zajímalo, zda telefon topí, tak ano. Dokáže se roztopit poměrně rychle, ale zaplať pánbůh, už to nemá ten onen zásadní vliv na funkce. To, kvůli čemu spousta lidí telefonu Sony kupuje, jsou foťáky a tady je sestava veskrze unikátní. K novému hlavnímu senzoru, který je 1,7x větší než jeho předchůdce, už se přidala potom ta klasická loňská dvojice širokouhlého objektivu a právě onho unikátního teleobjektivu s proměnlivým zoomem od 3,5 násobků až po 5,2, což pokryje přesně ta nejběžnější ohniska objektivu 16mm, 24mm a pak ten zoom od 85 až po 125 mm. No a tady alespoň za mě nastává ten kámen úrazu. Nebo ne ani kámen úrazu, ale to, co dělá z běžného telefonu pro masy telefon pro
ultra níž skupinu. Pro mnohem menší skupinu, než je skupina lidí adorujících ohebné telefony anebo odolné telefony. Tohle zkrátka není telefon určený pro běžného uživatele a je to za mě obrovská škoda a možná i nepochopení segmentu mobilních telefonů. Všechna čest Sony totiž za to obrovské nadstandardní skvělé možnosti, které telefon přináší. Vemte si, že pro focení a natáčení zde máte rovnou 3 aplikace. Foto Pro, Cinema Pro a Video Pro. Každá je určená pro trošičku jiný způsob práce. Ovšem, každá je až moc složitá pro běžného uživatele na to, aby ji prostě používal. A to je to, kam vlastně dnešní recenzí mířím. Pokud se řadíte do kategorie běžného uživatele a očekáváte jednoduché ovládání, toho se tady moc nedočkáte. 4 roky to trvalo, než Sony integrovalo do hlavní aplikace třeba takovou prkotinu jako focení v HDR-ku. Od letoška také konečně plně automatický noční režim, ale pořád je zde tolik nastavení, které nemá šanci běžný uživatel pochopit. A pak jsou tu profíci, a jestli na tohle video přece jenom někdo z vás z této ultra níž komunity kouká, budu hrozně rád za váš názor. Vnímáte Xperia 1 Mark 5 jako něco, co by mělo právě rychle a jednoduše doplňovat váš gír, anebo hledáte kapesní Alfa nebo Venice? Ony funkce navíc pochopitelně nevadí nikomu, konec konců Cinema Pro nebo Video Pro nikdy zapnout nemusíte, pokud ovšem teda nechcete třeba točit do 4K 60 nebo 4K 120, což základní aplikace tak trošičku zase divně neumožňuje. Ono pod tlačítkem více, sice slow motion v té hlavní aplikaci najdete, ale trošičku nepochopitelně je to jenom do HDčka ve 120 snímcích místo 4K 60 či 120 jako ve Video Pro. No a to ještě nemluvím o tom, že všechny tyhle ty super special další udělátka přesně ťukáte do displeje oproti třeba Venice nebo Alpha kamerám, kde na to na všechno máte tlačítka. K samotné kvalitě fotek potom musím ovšem říct, že v drtivé většině případů jsou krásné. Snad jedinou výtku k denním fotkám mám tu, že občas nezafunguje HDR-ko a snímky jsou zbytečně tmavší, než by bylo potřeba. Přímo bravurně zvládá Xperia večerní scény. Záměrně říkám večerní. Takovou tu modrou hodinku, kdy ještě není úplně tma, ale už ani den. Ale to spíš jakoby fotky po světle. V protisvětle už je to horší. Dramatický rozdíl je, pokud si Xperii dáte na stativ versus večerní fotky z ruky a celkově pochopitelně nejlépe je na tom zbrusu nový hlavní senzor. Shiro se také překvapivě dlouho drží a největší rozdíl je asi mezi 3,5násobným a 5,2násobným zoomem, co se děje optickým přiblížením v onom jednom objektivu, kdy kvalita dramaticky klesá s tím, jak přidáváte na zoomu. No a vzhledem k tomu, že mezi 3,5násobkem a 5,2násobkem není žádný extra velký benefit v onom přiblížení, otázkou zůstává, jestli by líp nedopadlo nechat objektiv s pevným ohniskem a na větší zoom prostě jenom vyříznout a upscalovat. No a za video musím Xperii hodně pochválit. Pochopitelně se musíte rozhodnout pro správnou aplikaci, protože třeba ze Cinema Pro dostanete jenom 21:9, ale hlavně neskutečně se mi líbí barevné podání videa do nádherných teplých tónů. Tohle umí snad opravdu jenom Sony nebo Apple. No a taková třešnička na dortu je záznam zvuku. Ten je jeden z nejlepších, které jsem kdy slyšel. Jestli tady hledáte telefon na koncert, to znamená někam, kde je extrémní hluk, buďte si jistí, že Xperia 1 Mark 5 jej zaznamená naprosto skvěle. Co tedy říct závěrem? Že Xperia 1 Mark 5 je skvělý telefon, který zraje jako víno. Absolutně respektuju a vlastně chápu kohokoliv, kdo si tento telefon koupí. Musí to mít ovšem jednu zásadní podmínku. Musíte být fanoušek značky. Něco jako třeba fanoušek Sparty. Musí vám být jedno, že se 10 let trápíte. Musí vám být jedno, že máte za sebou pár skandálů, že hrajete poslední půl rok nic moc fotbal. Ale ve finále se počítá stejně jenom to, že po 10 letech jste získali titul.
To, jak jste k němu dospěli, na to už se historie neptá. No a Xperia 1 Mark V je prostě něco podobného. Přes počáteční problémy se dostala už do velmi slušné formy, ale na titul jí pořád ještě něco chybí. Sráží ji totiž ty drobné neduhy, které byste možná odpustil levnějším zařízením, ale pokud vyrobíte telefon, který má být pro profesionály, pak od něj určitě očekáváte i profesionální výkon. Lepší se to, ale k titulu ještě těch pár let chybí. No nic, tak zase za rok. Mějte se hezky a čau u dalšího videa.